asi rychle. No vesmu. Já se vracím zpátky. To může po cestě, že? Nevypadá to, že by něco mělo. Jo. Beru si to. Tf. Halo. Je nějaký plajty, no? Lepší. Conka v dropu. Medic drop! Co? Já jsem tam prostě, já jsem měl roztočený, jsem tam vybil z heavingu a dropnul jsem ho. To neslyši. Cože? Tam má hlava. Scout na nás. Jsem dát. No on to líbnu, vete se na, vete se na. Asi ona minuta a půl, tak nic, ale prostě jde.